video a to je odhalení nejděsivější creepypasty z Robloxu. Zkoumání Roblox pískání. A už jsem to viděl asi do půlky videa a je to fakt jako strašidelný. Takže tohle je není to úplně pro mladší publikum, třeba tak 9 let. Jo? Jo, chill? Tak jdem na to. Slyšel jsi? Už toto je strašně hnusný třeba. Pískání. Já úplně jakoby úplně jako to, jak se to říká. Nevím. Připomeňte to v komentu, prosím. Tohle video s názvem Roblox Whistle Occurrence jsem našel na tomhle kanále, který se jmenuje Weeping Leaf. Na svém kanále můžeme najít spoustu děsivých a divných věcí, ale tahle je zdaleka nejdivnější. Odhalíme dneska, co skrývají tyto videa a příběh hráče, který se dostal do této šlamastiky. Podle se usaďte, dejte like, odběr a my jdeme na to. Na tomto kanále s názvem Weeping. Já už jsem jednou mluvil o Flowers, toto je video o Flowers, to je jeden z nejvíc nebezpečných jakoby lidí nebo duchů. Jo, duchové umějí toto dělat všechno. Což už jsem zmiňoval v intru, se dá najít tento playlist s názvem The Whistle Occurrence Series. A to je to, co nás zajímá. A tak si jdem pustit první video. Tohle video začíná s někým, kdo hraje tuhle minihru. Tenhle týpek se jmenuje Helen Martin. Jdeme si ho najít. Helen Martin. Tady to máme. Dáme Roblox. Kámo, já mám husinu, už to vím. To slovo, husina. Helen Martin 39, ne? To je on. To je crazy, tak toto, ten face, ty nějaký dynamický face jsou to. Kámo, proč to má tak hodně vizic? A to tam má ten klasický place. A čumte na moji hru. Starou, jo, je stará. Je stará. A jen 96 vizic. Za půl roku jenom, jo? Jo? Jenom za půl roku 96 vizic. To je málo. Jdem pokračovat. 39. Tahle minihra je nějaká střílečka a můžeme vidět, že Martinovi to až tak nejde, ale nemám za to soudit. Já bych na tom byl ještě hůř. Potom ale umře a respavne se a jde to zkusit znova. Ale pomalu se tahle hra začne jevit divnější a divnější. Něco je očividně určitě špatně. Když v tom si můžeme všimnout v tabu, že jakoby zčerná a objeví se jenom jeden nápis. A tohle je hebrejština a znamená to flowers, neboli květiny. Potom se objeví tahle černá postava, což bude asi někdo spojený s těmi květinami. A na obrazovce se objeví text. Slyšel jsi to pískání? Ten mu teda zmizí před obličejem. Snaží se ho znova najít, ale nikde ho prostě najít nemůže. Hledá a vypadá to, že čím víc ho hledá, tím více se hra zdá být rozbitější. Potom se ale stane tohle. Fuj, já mám problémy s těhlema ovinama. Jako fakt mám z toho husiny. Hodně. Třeba Flowers je fakt nejnebezpečnější ghost v Robloxu. Já myslím, že i existují fejkový účty, hele jo. Čumta.
Roblox Flowers by se měl jmenovat přesně takhle velce. A koho tu máme? To není Flowers. A já jsem docela blbej. A víte proč? Protože, jak to říct? Je to takový, že duchové nemají jakoby účet, ale bere se to jako účet, ale prostě nedá se to najít. Takže něco jako by Jenna třeba se nedala najít v chatu, že psala, ani v player tabu se nešla najít, ani v SC tabu. Vůbec. To je prostě jakoby duch. To je hnus. Brutální. Jakože fakt brutální. Nejhorší. První video končí celkem zvláštně a se spoustami otázkami. Kdo je tahle divná Už by stačilo, já si zase zapnu ten Chrome, já už se ho nechám zaplay. Jak je error 1001 Roblox. Je to fejkový, ale ono to není úplně fejkový, jo? Ono to není fejkový. Oni to berou jako creepypastu a prostě nic. To je prostě nejvzácnější error kód a hodně málo. Třeba tento borec, jdeme se kouknout na Reddit. Ten start survey, tak to je. Aha. OK. Toto jde max získat v tom survey, ale ne všude. No. Můžeme si na další video zahrát si survey na Robloxu, nebo si ho i koupím, ale ono to je strašně jako rychlý dohrát a moc se to nevyplatí. We have a detected. In case you're alone. Počkej, potřebuji to vidět. Tady. My máme detektovaný jiný systém nebo jakoby device, třeba jako telefon, počítač, v tvým domě. V té case, jestli sám doma, zavolej 911 rychle. Toto jakože in case you're alone, to je fake, jo? To už je doplněný. Ale počkej. Toto je prostě ten another device, tak to je reálný. Ale tady to je nějaký jiný. Počkej. Prostě je to takový podobný, jo? Je to podobný. Prostě je to, že duch je v tvým domě nebo něco prostě nebezpečného a tím se něco bere jako flowers, ono to jakoby existuje a je to něco by jako spirit, to vám taky ukážu. Spirit. Host. Toto je spirit.
toto. Něco takového. Toto je Spirit. To je nejnebezpečnější duch. Jako já vím, že neexistujou, ale existují někde v Americe. Já vím, že to je nějaká blbost, ale přísahám, že oni existují. A i démoni, skinwalkři, všechno. Něco takového jako Flowers. Tak jdeme pokračovat. Postava a proč na Martina vůbec nezaútočil a co se na konci vlastně stalo. Všechny tyhle otázky nám budou zodpovězeny nejspíš na konci tohoto videa, takže se dívejte a společně na to přijdeme. Musíme se proto ale podívat na další video s názvem Whistle _RBLX. Tohle video bude nejspíš prequel k tomu, co jsme viděli teďka. Vidíme si jako hráče, který hraje nejspíše nějakou velmi starou minihru, minimálně to tak vypadá. Tento hráč hraje tuhle hru Classic Dodge the Teapots. Vidíme, že na serveru hrajou dva lidé, a to VB Leaf a MTG 1531. VB Leaf jméno mně přijde hodně podobné k tomuto kanálu, který se jmenuje právě Vibbing Leaf. Ale to je jedno. Tyhle dva hráči hrajou tuhle hru a prohrávají. Oba dva. Pořád dokola a dokola. Až nakonec MTG vyhraje. Můžeme vidět, že se za ním objeví jakási kulička. A stane se tohle. Pozor, teď, kámo, dávejte pozor. Teď jsem motivaci jako, teď se nekoukejte úplně do toho monitoru, jo. Teď to fakt nedělejte. To je teď hodně strašidelný, jakože není, ale je to hodně creepy. Jo, pozor, ty sluchátka, jo, já je mám taky a hodně nahlas. Nevím, co je tohle, sakra, ale tohle je fakt nechutný. Pak se to střihne na tuhle divně vypadající věc a s nápisem slyšel si to pískání a s nějakým něčím pulzujícím v pozadí. Já bych mohl najít i něco na YouTube, kde o tom i David Bazucky CEO v Robloxu, tak by jak o tom mluvil. Počkejte, já to fakt nechápu. Fakt. Dlouhé pouze 2 minuty, ale i tak nám dalo spoustu informací. Například víme, že ta černá entita se objevila už před prvním videem, které jsme viděli. A to nejspíš v roku 2010. A fakt, že správce Robloxu o téhle černé entitě věděl. Ale my se přesuneme na další video s názvem Roblox.oby. Tohle video je nejdelší z celé série. Má něco přes 10 minut. Hned na začátku si můžeme všimnout 3 charaktery. Jejich jména tady zmiňovat nebudu, protože nejsou podstatné. Kdybych náhodou nějakého oslovoval, určitě budete vědět, o koho jde. Glob, což je tady tenhle týpek, uvádí tohle video jako nějaký starý let's play a uvádí ho pouze zprávy. Tihle 3 kamarádi hrajou tohle oby. Tentokrát jsme vyměnili prostředí za tohle oby, což je příjemná změna oproti tomuhle červenému divnému kryptickému pozadí. Tihle 3 kámoši hrajou obíčko, jak už jsem zmiňoval. A působí to, jako kdyby se fakt hodně bavili. A nic divného skoro po celou dobu se nestane. Až na to, že pak na chvilku jakoby problikne obra a Shrek je pryč a už tam prostě není. Jeho 2 kámoši začnou být zmatení. A začnou se sami sebe ptát, kam zmizel. Kde je Shrek? Nevím. Možná jenom musel jít. Pokračují dál teda bez svého kamaráda, až nakonec teda tohle oby dokončí. A Glob začne omlouvat, že neví, co se prostě se Shrekem stalo. Když v tom na konci videa se objeví a napojí se zpátky do hry. Už ale nepůsobí tak, jak předtím. Je zpátky. Ahoj, čau, vítej zpět. Rád vás zase vidím, kamarádi. Hej, kámo, co se ti stalo? Natáčeli jsme. Pak se ho Glob zeptá, jestli je v pohodě. Shrek na tohle neodpovídá a tak jde za ním. Kamaráde. V tuhle chvíli si asi taky oba dva uvědomí, že je s ním něco trochu špatně. Něco jakoby robotického. Chová se tak jakoby naprogramovaně. Pak se ho znova ptají na to, jestli Tak to je crazy. je v pořádku. Když Glob se snaží ale opustit tuto místnost, nahrávání se mu začne hodně lagovat. Všichni se potom napojí zpátky a můžeme vidět, že všem tahle hra crashla. Snaží se teda pokračovat dál v oby, i se Shrekem, který očividně absolutně neví, co dělá. Zaprvé furt umírá a padá, jako kdyby tu hru hrál poprvé.
A za druhé, ptá se jich na divné až takové úplně basic otázky, jakože jak se tahle hra hraje a podobné věci. Kámo, natáčíme, přestaň nás prankovat. Jo, není to vtipný, kámo. V tuhle chvíli už jim je skoro jasný, že to není Shrek. A tak se ho zeptají na docela podstatnou otázku. Seš vůbec náš kámoš? V tom se stane toto. Když se podíváte do pravého horního rohu, tak na moment sekundy tam můžete vidět zase tenhle hebrejský text, což znamená opět květiny. OK, teďka se i s celou partou nacházíme v jiné minihře a tentokrát i s pravým Shrekem. OK, takže viděl jsi to, co jsem ti poslal? Jo, viděl jsem to tvoje nahrávání, ale je to šílený, to jsem vážně nechtěl. Co se stalo? Odhlásilo mě to z účtu. Vypadá to, že ve chvíli, kdy se Shrek začal mutovat, ho něco odhlásilo z jeho účtu. Počkej. Colin se bojí a chce tohle nahlásit Robloxu. Glob má ale jiný nápad. Jeho nápad je uploadnout tohle na YouTube a mít miliony views. Což je správný mindset, taky bych to udělal. S tím Shrek souhlasí, ale Colin ne tak úplně a prostě chce tohle nahlásit. Já se bojím, co když se to vrátí. Shrek ho ale ujistí, že to se už nastane, protože si změnil heslo. Tak a tady tohle video končí. Zatím moje nejoblíbenější video z téhle série. Napište mi, které se líbí vám. Taky jsme se tady dozvěděli dost důležité informace a to, že ta černá entita dokáže někoho posednout a změnit se na něj a převzat kontrolu nad jeho účtem. Taky, že Glob je zatracený frajer. Posuňme se ale na finální video s názvem Roblox? Otazník. Tohle video je sice krátký, ale může nám dát spoustu informací. A to taky proto, že tohle video je takový ten typ videa, kde třeba na TikToku někdo hraje nějakou minihru a u toho mluví takový ten AI hlas a vysvětluje jakýsi příběh. Nevím, jestli tady v Česku někdo tak moc dělá, ale asi ne. Ale v zahraničí je to trendy. A to je popravdě super, protože takhle se toho dozvíme podle mě mnohem víc, než kdyby to byl jakýsi gameplay. A tak si jdeme pustit tohle video a uvidíme. The scariest Roblox hacker ever. This Roblox hacker goes by many names, but is mostly known as Flowers or the Whistler. This hacker was known for being so dangerous that it killed people. Some speculate that those who Počkat, co? To jsem neslyšel. To jsem neslyšel. hacker ever. This Roblox hacker goes by many names, but is mostly known as Flowers or the Whistler. This hacker was known for being so dangerous that it killed people. O tom jsem říkal, že je nejnebezpečnější, ale to, že zabíjí, jsem nečekal. Some speculate that those who died to Flowers still haunt the games to this day. There is this one footage that showcases what Flowers truly is capable of. One of the victims being Helen Martinez, who is the most recent victim of Flowers. Mohli jsme se tady dozvědět jednu důležitou informaci a to, že Helen Martinez z prvního videa je jeho nejnovější oběť, což znamená, že to video není nejstarší, ale jedno z těch nejnovějších. Nejnovější je samozřejmě tohle, co jsme teďka viděli. Jakoby předposlední je Shrek a Glob a 3 kamarádi, víme. A úplně první časově je Whistle Roblox. A dozvěděli jsme se ještě jednu informaci a to, že to jejich video ve skutečnosti populární je, protože na YouTube má 2 miliony views. A ještě to, že dokáže zabíjet lidi. Ale vždycky, když se s někým setkal, tak vypadali celkem v pohodě po událostech. Třeba Shrek, potom co se to stalo, vypadal docela normálně. Tak nevím, jak to ve skutečnosti je. Potom ale v tomhle posledním videu, když už se To je strašně crazy, kámo, co to je za video, nejhorší video, co jsem kdy udělal, ne? jde konečně dostat k tomu velkému pointu, jak se vyhnout právě této entitě, tak se stane tohle. Flowers has been present since a long time, and some speculate that you should avoid Flowers at all costs. Co se děje? Fuj!
teď odhodil sluchátka na klávesnici. Kámo, ten nejhorší video. Nejhorší. Dáme sem 1000 lajků a půjdu ho hledat. 1000 lajků. A tím toto video končí a stejně tak naše celá záhada. Mohli jsme si všimnout, že Kámo, nejhorší video. tenhle týpek, co natáčel tento TikTok, tak se pomalu přeměnil právě do té černé entity. To znamená, že nejspíš vzala i jeho. Prosím, dejte sem dislike, já to nechci hledat. Já to nechci. 100% to nechci hledat. Když to doslova může zabít i lidi. Ukrást mi účet. Ukrást mi údaje. Otázkou tedy zůstává, kdo je vlastně zač a jak se do této hry dostal. Ne, kámo, fakt nedávejte, dejte sem spíš dislike. Abych to hledal. A co všechno umí? Vypadá to, že dokáže nejspíš ovládat i média, jako jsou fotky a Tak to jo. Ne, že mi jenom hackne údaje, tak že mi změní videa. videa. Ale to není jisté. Tak jo, mějte OK? se, dejte like, odběr, skoro Ano, to dejte mě, to dejte mě. 80% z vás odběr na tomto kanálu nemá. To je pravda? I u mě? Pokud chceme dosáhnout 10 000 subů, bude to strašně hezký. A děkuju vám všem za podporu. A nejlepší by bylo, kdybyste vyšli na můj Discord a dali sem 100 lajků. A mějte se a u dalšího Teda odběratelů. videa zase čau. Na Discord bude v popisku videa, tak čus.